Já vás zdravím z tohle kouzelného místa. Ahoj. Dneska mám téma, kdyby se chtěl bavit o Pepovi a Jindrovi. Budu vyprávět příběh o Pepovi a Jindrovi. Kdy Pepa je na tom lépe než Jindra. Pepa bere 30 000 korun, Jindra bere 100 000 korun. Je to mzda, která mu chodí každý měsíc na účet. A to, jak s tím naloží, tak to u obou je velice odlišné. Pepa bydlí v garzonce, 1+1, jeho nájem činí 9 000 korun. Plus nějaký samozřejmě poplatky za internet, mobil, který můžou činit 1 000 korun. A samozřejmě každý člověk potřebuje jíst, pokud není na práně, a tedy jídlo, když si tak spočítáme průměrně, kolik dospělá osoba sní za ten měsíc, což jistě nikdo z nás nedělá, nepočítá to, nekouká na to, nekouká často i na ceny v obchodech, tak to může být 4-5 tisíc, když člověk jí střídmě a není to žádný jedlík, který má přes 100 kilo. Takže když si vezmeme, že Pepa má nájem za 9 000 korun, 1 000 telefon, to je 10 000 a 5 000 jídlo. Samozřejmě pak tu máme vedlejší náklady, jako je třeba nafta, když jde do práce, nebo nějaká jízdenka, když jezdí teda hromadnou dopravou. To můžeme dát za 2 000 měsíčně. Jízdenka vyjde levněji, když bude jezdit autem, tak to bude za ty 2 000. Jindra pobírá teda 100 000 korun. Bydlí v centru Prahy a pronajímá si byt, který stojí pronájmem 35 000 korun. Protože Jindra bere 100 000 korun, je to, dejme tomu, manažer, tak vlastně i díky své funkci a díky tomu, že má tolik peněz, platí 35 000 korun. Jindra má rezervovanou na každý měsíc i garáž, která ho vejde na 2 000 korun měsíčně. Už jsme na 37. Jindra má auto, protože už je v nějaký pozici a je to dobrý reprezentativní prvek auto, tak má auto na leasing, vlastní vyšší třídu třeba Mercedesu za 2 miliony korun. Takže má to na leasing a jeho splátky činí měsíčně 15 000. Když si vezmeme, že Jindra je v nájmu za 35 000 korun, 2 000 je garáž, 37 000 a 15 000 korun ho vyjde leasing za auto, jsme na 52 000. Jindra, protože má jiný životní styl, jiné priority, tak rád chodí do divadla, na různá sportovní utkání a navštěvuje rád dobré restaurace. Všechny tyhle jeho aktivity, které rád tráví na území Prahy i mimo ní, ho vyjdou měsíčně na 20 000 korun. Když si spočítáme 52 000 a 20 000, jsme na 72 000, protože člověk, který vydělává 100 000 korun, má jiné priority, jinak jiný standard, žije takovýto život. 72 000 korun. Jindra nestíhá nakupovat. Převážně si objednává donáškovou službu až do domu a za potraviny i s alkoholem a různýma dobrotama okolo dá 10 000 korun. Takže jsme na 82 tisících, protože Jindra má drahý vůz, platí si parkovací stání, tak Jindrova spotřeba automobilu na měsíc bejde v přepočtu na 5 až 10 tisíc korun. Protože Jindra rád jezdí i mimo Prahu, navštěvuje dobré restaurace a spotřeba auta je vyšší, protože to je silný obsah, tak jsme na takových těch 5 až 10 tisících korun.
pokud jsme počítali 82 tisíc a 10 tisíc, už jsme na 92 tisících. A teď se koukněte, kde se blížíme vlastně k jeho mzdě, kterou má každý měsíc. Když si vezmeme plus minus ještě to všechno okolo, jako je internet a nějaký služby příplatkový, jako je Netflix, nějaká kabelová televize a všechny různé příplatky, které se dají v dnešní době pořídit, co zlepšuje vlastně život, nějaký standard vyšší. Můžeme se o tom bavit i tak, že si pořídí motorku třeba, nebo chatu. Pořídí si spoustu věcí, které nákladově stojí nějaký peníze. Jsou nutné opravy, nebo je to pronájem, údržba, cokoliv. A teď tu máme dva příběhy dvou lidí. A jak jsem říkal na začátku, Pepa 30, Jindra 100 000 korun. A teď se na to podívejme. Jindra žije prostě život v plný luxusu. Má drahé oblečení, oblíká se. Jo, to jsem taky nezapočítal k Jindrovi. A Pepa jí žije klasický život. Klasický, co to je klasický život? To je blbé spojení. Žije život normální, dáme si říct, že je nějaký měřítko normálnosti. Chodí do práce, může si pořídit jídlo, má na nájem, občas nějakou aktivitu o víkendu, může jít s kamarádama na pivo. Je to klasický případ. Jindra bere hodně peněz, má bohatý společenský život, má spoustu obchodních partnerů, ve firmě je opivován, tudíž se dobře oblíká, dbá na drahé oblečení, úpravu obličeje, takže návštěva nějakých kosmetických služeb, to jsem taky nezahrnul ty ceny. A žije prostě život lážo plážo. Neřeší nějakou budoucnost nebo co když by o tu práci přišel, co by pak dělal. Tohle to je věc, kterou často lidé, kteří berou takovýhle plat, neřeší. A hlavně v mladším věku samozřejmě. Každý, když dozrává a stárne, tak přichází na to, co je fakt důležitý a má jiný prostě priority v životě. Takže Jindra si vede tento život. Už nepřemýšlí nad tím, co bude v důchodu, toho vůbec nezajímá. A nějaký spoření, nebo nějaký podílový fondy, nějaký investování, to Jindru taky netankuje. Jindra v mládí neměl skoro nic. Byli rodina, Jindry byla ráda, když měli jídlo. A teď, protože to byla jeho motivace se někam dostat, tak se dostal na vyšší pracovní pozici. Vypracoval se do této pracovní pozice, kde bere 100 000 korun. A tak si teda užívá. Názorově je vyhraněný tomu, že nic neměl, když byl malej, a tak si chce užívat. A když si vezmeme tyhle dva příklady, kde Pepa má ještě spoustu peněz navíc, nemá žádný leasingy, nemusí platit drahý nájmy, a i kdyby ho vyhodili z práce, tak se furt dokáže líp z toho dostat. Jo, a když porovnáme tyhle dva příklady lidí, tak tam v zásadě hraje roli finanční gramotnost. Ani jeden z těchto dvou aktérů není nějak finančně gramotný. Ale každý vede jiný způsob života. Pepa vede skromný život, kupuje si na to, na co má, a neudává se do dluhu. Kdyby Jindru vyhodili, zranil se, cokoliv se mu stalo, tak tam zbývá leasing, nějaký ten nájem, další služby, co si platí, a to jsou všechno výdaje každý měsíc, který se otáčí. Takže Jindra vlastně konec konců, i když to vypadá hezky, když se to řekne, já beru 100 000, ale už nevidíte za oponu. Tak Jindra je vlastně otrokem systému, jo? Protože cokoliv by se stalo v jeho životě, nějaký problém, ať zdravotní nebo v práci, tak má velký problém se splácením. A vlastně ve skutečnosti nemá nic, protože by je byl v nájmu, ten byt není jeho. A protože auto má na leasing, to auto taky není jeho. Protože si platí služby, které když přestane platit, taky už nemá, tak jediné, co mu zbyde, je nějaké to lepší oblečení. Protože když nebude mít peníze, tak si nemůže chodit ani na pedikuru, manikuru třeba.
nemůže chodit na úpravu k holiči tak často. A všechny na tyhle služby přestane mít, protože chodí k lepším holičům, tak je to dražší. A vlastně si žije takový nadstandardní život. Jeho ego je velice vysoký, protože on na to má přece. A vystavuje se prostě na odiv světu, chodíš dobrým oblečením, vypadá dobře, je upravený, chodí do fit centra. A je to takový ten zevnějšek, takový ten čistý materialismus. Pepa z těch 30 tisíc ještě spoustu peněz ušetří. Kdyby se cokoliv stalo, tak je to pro něj daleko líp hratelný než tady u Jindry. Jindra totiž, pokud žije takovýmhle standardem, tak si těžko tenhle ten člověk zvykne na něco horšího a on to nechce. On se radši zadluží, protože nebude se zříkat z tohohle standardu. Nějaký už má nastavený a je mu blbý. Prostě to jeho ego ho to nepustí. Nepustí ho to jeho osoba, prostě co si vytvořil, to pozlátko okolo sebe a ten materialismus, ho nepustí do té nižší sféry. On nechce. On má už přátel na takový úrovni a on se jim chce vyrovnat. On si chce koupit každý rok nový auto nebo dva roky. Chce mít stejný koníčky jako oni a už si našel strukturu lidí, stejného myšlení, stejného názoru a on se tohle nechce zříkat. Ale jakákoliv změna jeho v životě, přišel by o práci nebo měl by zranění, to je jedno, by tohle zbořila tenhle ten svět. Jindra by se dostal do depresí, tohle jsou situace, kdy se špatně člověk pracuje s tím, neví, co má dělat, je to velký šok pro něj. A často špatně, nebo spíš dlouho trvá, než si to ty lidi uvědomí, že jsou v této situaci a že by se teda měli uskromnit, než se zase dostanou někam. Takže závěrem je to, kdy spoustu věcí je jenom špička ledovce. Na sociálních sítích, na Facebooku vidíme to hezký jenom. Lidi nám spíše vypráví o tom hezkým. Někdo se nám na ulici nesvěřuje, že máte špatný život, protože se rozvádí, nebo jeho dítě ho nemá rádo, nebo cokoliv v rodině má jakýkoliv problém, tak on se tím nechlubí. To není věc, kterou se lidé chlubí. Většinou se chceme zalíbit, takže dáváme hezký videa na Facebooku, Instagramu, na sociálních sítích všeobecně a pyšníme se tím. Ale zase, to je před tou oponou všechno. A za tou oponou, co se děje doma, jestli je tam násilí, dluhy, to už nikdo nevidí. Takže jsou to dva příklady lidí. Je dobrý se nad tím zamyslet a přemýšlet i do budoucna. Udělat si nějaký náčrt, co chci a neproplouvat jen tak tím životem, že prostě teď vydělám 100 tisíc a budu si dělat, co chci. Tohle rázem vám může srazit, může to brzo skončit a špatně se tím lidé vyrovnávají, takže tenhle ten příběh jsem vám chtěl říct, protože mě to napadlo. Chtěl jsem ho vytvořit a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.